Národní obrození a buditelé. Část 11. V minulé části jsem začal hovořit o jednom ze zakladatelů moderní české žurnalistiky, o Karlu Havlíčku Borovském. Dnešní povídání o tomto vlastenci a buditeli začnu tudíž tam, kde jsem minulý týden skončil. A to jeho rolí a působení v památném Evropském revolučním roku 1848, ale ještě předtím, se zmíním o událostech předcházejících. V době, kterou popisuji, se většinou buditelé navzájem znali. Ostatně je tomu tak i dnes u alternativy. A tak v roce 1846 se stal Karel Havlíček Borovský na doporučení Františka Palackého redaktorem tehdy velmi populárních pražských novin. Byly to seriózní noviny, ve kterých jaksi nebylo místo na velice kritické, satirické až zžíravé komentáře Karla Havlíčka. Proto se dovodl s vedením časopisu Česká včela, který byl vlastně přílohou pražských novin. Mimochodem, tato příloha vycházela od 7. ledna 1834 do 31. prosince roku 1847. A aby to bylo ještě složitější s majetkovým propojením novin, tato příloha pražských novin Česká včela měla ještě další podpřílohu s názvem žiádlo. A právě v této příloze pak vycházely nejostřejší, ale také nejkontroverznější články i Karla Havlíčka Borovského. V roce 1845 se Havlíček prosil velmi ostrou, až, řekl bych, neurvalou kritikou románu Josefa Kajetána Tyla Poslední Čech ani v tehdejší době, jak je vidět, netáhli obrozenci za jeden provaz a závis, dřevnivost a snaha po sebeuplatnění a sebezviditelnění, stejně jako soupeření jednoho s druhým, bylo i tehdy běžné. Jenomže zatím jsme při popisování osudů díla a myšlení Karla Havlička Borovského před oním slavným revolučním rokem 1848. Než se k němu v souvislosti s Havličkem dostanu, Podívejme se nejdřív na jeho rodinný život. Karel Havlíček Borovský se zblížil ještě v tehdejším německém brodě s Františkou Weidenhoffrovou. Jejíž velmi zámožní rodiče měli ve městě obchod se střižním zbožím. Karel ji nazýval Fanny. Dokonce se spolu zasnoubili. Jenže poté to Karla Havlíčka táhlo do Ruska. A pro, po jeho návratu se začal vztah docela rozvíjet. Dodnes je zachována celá řada dopisů, kteří si snouben, kteří, které si snoubenci psali poté, co Havíček odešel do Prahy na jaře roku 1845. O rok poté ale neustále oddaloval svatbu, až to nakonec mladá slyšná vydržela. Vztah ukončila a o něco později, ale i tak velmi rychle se vdala za místního obchodníka Jundmana. Poté se Havlíček seznámil s Julí Sikorovou v jednom módním salonu, kde Julie pracovala. Bylo to na pozvání matky jeho kamaráda tam šel a našli v sobě zalíbení. Julie byla dcerou hraběcího nadlesního. Svadba se konala 4. března 1848 v Praze. O tom, jak to s oběma manželi a jejich dcerou Zdeňkou Havlíčkovou, která byla jejich jediným dítětem, dopadlo si povíme později. Říkal jsem již, že předtím působil Havlíček na přímluvu Františka Palackého v pražských novinách. Co jsem ale neřekl, bylo to, že tyto noviny, a to včetně jejich příloh, byly vlastněny vídeňským Čechem, velmi poplatném rakouské vládě, Karlem Františkem Rosenmillerem. Karel Havlíček byl v těchto novinách svázán jejich takzvanou seriózností, tudíž nemohl psát tak, jak by sám chtěl. Hned počátkem roku 1848 se i v českých zemích zvedla vlna pro národního českého myšlení a snah, když ne o samostatnosti zemí koruny české, tedy o jistou formu autonomie. Zásluhou této vlny odporu proti mocnářství se chtěl osamostatnit i Karel Havlíček Borovský. Za nemalé finanční pomoci českého a rakouského šlechtice Vojtěcha Dejma založil Havlíček vlastní národní noviny, které po krátké době dosáhly veliké popularity. Havlíčkovy národní noviny tak byly vůbec prvními čistě českými a česky psanými novinami v českých zemích protože patřili právě Havlíčkovi. Doba zrála k revoluci, ale Havlíček, ačkoliv byl jedním z největších zastánců české národní myšlenky, formu revoluce spíše odsuzoval a z celé revoluce měl obavy. Tvrdil, že síly Čechů jsou malé a slabé a případný neúspěch revoluce by mohl, jako následek eventuální porážky revoluce, vrátit vývoj politiky o celou řadu let zpět. Obě tyto obavy se následným vývojem stoprocentně projevily. Zásluhou publikací v národních novinách se star Karel Haviček Borovský jedním z nejznámějších lidí té doby. A tak není divu, že když kandidoval do národního výboru, byl ohromným počtem hlasů zvolen. K jeho popularitě přispělo i to, že těsně před vypuknutím Pražské revoluce se podílel na organizaci Slovanského sjezdu – Kvůli tomu dokonce navštívil Polsko a Chorvatsko, aby přesvědčil tamní spisovatele a literáty k účasti na tomto sjezdu. Zároveň byl Karel Havlíček Borovský v roce 1848 zvolen do Vídeňského rakouského ústavodárného řízkého sněmu. Po potlačení revoluce generálem Vindyšgrécem byl při nastalých velkých represích zatčen a několik dnů vězněn. Jenomže zásluhou získané imunity Mimochodem byl zvolen za obvod Humpolec v Čechách, jej museli zpráv zprávci Prahy propustit. Na kandidáce, když kandidoval, sám sebe uvedli jako redaktora. Zatímco v Českém národním výboru byl poměrně velmi aktivní, v Žížském sněmu však více než poslanec působil jako novinář. Není proto divu, že v prosinci roku 1848 na svůj vídenský mandát rezignoval. Represe nastavší po porážce Pražské revoluce sebou přinesly něco, co i v dnešní době zažíváme od Evropské komise. Tehdy také C a K úředníci nezakazovali vlastenecké, tím pádem pobuřující tiskoviny, ale znemožnili jim jejich vydávání finančně. Uvalili totiž na všechna politická periodika v českých zemích vysoké kauce. Vládní noviny na tyto kauce obdržely státní dotaci, soukromé a především ty v českých rukou na vysoké kauce samozřejmě nedosáhly. V důsledku těchto kaucí byl Havlíček nucen přestat vydávat velmi ostrou a satirickou, protivládní a vlasteneckou přílohu nazvanou Šotek. Taky přes ohromné represe přišlo tzv. májové spiknutí v roce 1849 a v Praze byl opět vyhlášen výjimečný stav a Havlíčkovi byly zakázány v červnu 1849 i jeho národní noviny. Havlíček podal protest a další vydávání národních novin mu bylo povoleno s podmínkou, že se zdrží kritiky oktrojované ústavy přijaté v březnu. Havlíček však s kritikou vlády a jejich represí proti českým vlastencům nepřestal a vykoledoval si to, co muselo zákonitě přijít. V lednu roku 1850 mu byly pražským vojenským velitelstvím národní noviny zakázány. Výjimečný stav však platil pouze pro Prahu a Havlíček nedal místo, kde by mohl pokračovat ve své žurnalistické práci, ale mimo území výjimečného stavu, a tak se usadil v Kutné hoře, kde založil časopis Slovan, který vycházel dvakrát týdně. Rakouským úřadům, které zaváděli absolutismus a Vlíčkova činnost vadila, a tak úřady dělali všechno možné, aby jej zastrašili anebo znemožnili jeho činnost, byl neustále sledován, a to viditelně, na každém kroku, což působí velmi negativně a silně na nervy sledovaného. Několikrát u něho byly domovní prohlídky, při kterých byly záměrně ničeny věci denní potřeby, například porcelánová umyvadla. Několik čísel Slovano bylo úředně skonfiskováno a byly proti němu vedeny soudní procesy pro porušení jiskového zákona. Havlíček si nenajal advokáta, hájil se sám a hájil se tak dobře, že jeden z procesů dokonce k velké nevůli policejních úřadů vyhrál. Ale k tomu se ještě dostanu. A Slovan vydával dál. V reakci na činnost opozičních žurnalistů, tedy nikoli jenom na samotného Havlíčka, bylo v létě roku 1851 vydáno opatření, na jehož základě bylo možné zakázat vydávání protivnádních periodik, pokud obdrží dvě úřední výstrahy. Poté, co byli Slovanu okamžitě po sobě dvě výstrahy uděleny během jednoho týdne, Havlíček v srpnu téhož roku raději vydávání Slovanu sám zastavil, aby nedostal eventuálně do vězení dělníky v tiskárnách. Nechtěl se ale své žurnalistické činnosti vzdát a proto přemýšlel, jak zákony obejít. Přišel na to, že na neperiodické, tedy jen občasné publikace, se tak přísné zákony nevztahovaly. A tak to zkoušel tím, že psal své články jednotlivě a vydával je jako publikační sešity jenom občas. Zároveň ale řešil problém, jak se uživit a zabezpečit svou rodinu finančně. Chtěl si najmout a zpravovat nějaký dvůr či statek. Přitom pomýšlel na pronájem dvora na panství v Chodkově, Valštejnu eh, či Silvata Ruků. František Placky pak Havičkovi poradil, aby vydal soubory svých článků knižně. Na knihy se takové zákony také nevztahovaly, tak přísné aspoň. A tak vyšla knížka Duch národních novin a epištoly Kutnohorské. U těch bych se chvilku zastavil. Epištoly byla souborem článků psaných právě v Kutné hoře. Byly napsány od června do prosince 1850 a útočil v nich na církev, která po zavedení Bachova absolutismu měla představovat a také představovala pevnou oporu samotného ministra Bacha a absolutismu. Samozřejmě byl prodej Epištol zakázán policií, ale část tisku se přece jenom podařilo distribuovat ještě před konfiskací a spálením. A pak vyšel velký Havlíčkův triumf. V listopadu 1851 byl Havlíček opět postaven před kutnohorský porotní soud a obžalován že publikací několika článků v časopisu Slovan chtěl vyvolat neposlušnost, odpor k vládě a vyvolat spouru. A tady hrozil veliký trest. To již bylo velmi vážné obvinění ze spoury. Karel Havíček Borovský svou naprosto brilantní obhajovou porotu přesvědčil tak, že jej jednomyslně osvobodila. A jen malá poznámka. Všechny soudní spisy, včetně doslovného záznamu Havíčkovi obhajovi, jsou dnes uloženy ve státním oblastním archivu v Praze v oddělení fondů veřejné zprávy. Nicméně byl konec s jeho publikační činností. A proto se Havlíček s rodinou přemístil zpět do německého Brodu, do jejich domu na náměstí a stáhl se do ústraní. Jeho bratr František mu našel práci v hospodářství a Havlíček se na tu práci docela těšil. Nebylo to však nic platné. Rakouské úřady z něho měly obrovský strach, protože byl nesmírně populární. Zemský vojenský velitel celých Čech, hrabě Eduard Klem Galas, uvedl a nyní cituji z jeho dopisu. Jsem co nejpevněji přesvědčen, že Havlíček patří toho času k politicky nejnebezpečnějším hlavám celého mocnářství a vláda by si v něm jenom soustavně vychovávala druhého, snad ještě horšího českého košuta, kdyby nemohla proti němu užít vážnějších a přísnějších opatření. Jen k vysvětlení, Lájoš Košut byl maďarský spisovatel, politika revolucionář, který byl nejvýraznějším představitelem maďarské revoluce z let 1848 až 1849 a musel z Uhr uprchnout, protože mu v Uhrách šlo o život. V letech 1850 až 51 začal řádit rakouský ministr vnitra Alexandr Bach. Jo, také jenom malá, malá glosa. Dneska, když někoho varujeme, říkáme dej si Bacha na toho a na toho. Dej si Bacha. To právě vzniklo při působení tohoto ministra Alexandra Bacha, protože lidi říkali, radši buď ticho, Bach tě sleduje. Dej si Bacha. Jeho období, toho Bacha, se vyznamovala ohromnými represemi proti každému vlastenecky zaměřenému člověku v celé Habsburské monarchii. Jeho řádění je označováno jako období neoabsolutismu, ale spíše je známo jako Bachův absolutismus. <těk> Nad Karlem Havíčkem Borovský již vyšel, vysel Damoklův meč Bachovi pomsty, aniž by to byl tušil. Začátkem prosince roku 1851 přinesl ministra vnitra Aleksandr Bach osobně císaři Františku Josefovi prvnímu doporučení deportovat Havlíčka do Salzburgu, tedy daleko od Prahy, od Čech. Jenomže císaři se zdála být deportace do velkého města nedostatečná a proto zvolil odlehlý Brixen v tehdejším jižním Tyrolsku. Byla noc 6. prosince. Karel Havlíček v klidně spal, když dobytu násilně vtrhl kolem třetí hodiny raní policejní komisař Franz Dedera se dvěma strážníky. Akci tehdy dozoroval i brodský okresní hejtman Ferdinand Vojt, který se s Havlíčkem osobně znal. Dedera Havlíčka vyzval, aby se okamžitě oblékl a pak byl odveden za doprovodu dalších tří strážníků, kteří čekali před domem do připraveného dostavníku. Ti tři strážníci s ním pak jeli až do Brixenu, aby jim náhodou cestou neutekl. Cesta byla zasněženými Alpami velmi náročná. V Brixenu byl Havlíček ubytován zpočátku v hotelu Cum Elefantem, tedy česky u slonů, kde již byli ubytováni další vyhnanci, jakýsi Alois Schalhammer, ten za účast v revoluci roku 1848 ve Vídni a důstojník Rudolf Heber, ten ale nikoli kvůli politice, ale kvůli dluhům. Havlíčkovi po celý rok velice scházela rodina. Teprve v roce 1852 za ním směla přijet manželka Julie s celou Zdeňkou, přičemž náklady na cestu, ty tehdy činili 150 zlatých, zaplatilo policejní ředitelství. Je zajímavé, že ač byl Havlíček obrovským nebezpečím státní moci, zde ve vyhnanství Brixenu dostával od ministerstva vnitra nejprve 400 zlatých ročně, ale po Havlíčkových urgencích, že to nestačí k životu, mu byla jeho roční apanáž zvýšena na 500 zlatých, tedy na rok. Tato částka tehdy odpovídala platu vyššího státního úředníka, což je jistě velmi zajímavé. Na druhou stranu bylo zřejmé, že se na vyhnanci bezostyšně přiživovali ubytovatelé, ubytovatelé, kteří dávali přemrštěné i trojnásobné ceny než obvykle. Havlíček musel i přes poměrně vysokou apanáž doplácet ještě ze svých úspor. Sám psal známému Adolfu Maria Pinkasovi toto. Je zde velmi draho, že se čtyřmi sty zlatými ani já sám v mých okolnostech zde býti nemohu a se svou rodinou bych zde při svý šetrnosti nejméně tisíc zlatých ročně, ročně potřeboval. Po příjezdu manželky a dcery si Havlíček najal Brixenu domek se záradím altánem a jídlo si nechali nosit z hotelu u Slona. Byl ovšem neustále sledován policií a byla pročítána i veškerá jeho korespondence. Ta závadná byla odstraňována, takže se nedochovala. V roce 1854 se ale manželka Julie a s dcerou vydala do Prahy. Julie totiž byla nemocná s tuberkulózou a nemoc se jí zhoršila, a také její rodiče chtěli, aby dcera chodila do české školy v česk... V, česk... v zemích českých. Kary... Karel Havlíček v Brixenu neskutečně trpěl osamělostí. Byl člověkem zvyklým na neustálou činnost, neustále někde cestoval, scháněl jako novinář informace a nyní zde neměl co dělat. Proto neustále bombardoval žádostmi policii, aby mu vyhnanství ukončila, ale marně. Teprve téměř po čtyřech letech, kdy Havlíček podepsal protokol, že nebude pokračovat ve veřejných aktivitách, byl propuštěn z vyhnanství a směl se vrátit do Čech. Do Prahy přijel 15. května 1855, ale již cestou se dozvěděl, že jeho manželka Julie již před měsícem, tedy 16. dubna 1855, zemřela na tuberkulózu. A právě tato nemoc byla zjištěna i u Havlíčka a jeho dcery Zdeňky. Pravděpodobně je oba nakazila právě Julie po návratu domů se Havlíček ocitl bez peněz a taky bez práce. Většinu z dřívěžka našetřených peněz půjčil svému švagrovi, který je investoval do své pokryvařské firmy a jak si se mu je nechtělo vracet. I přes povolení k návratu do Čech měl ale úředně Havlíček zakázanou Prahu, proto žil v německém brodě v domě své matky a dceru nechal u švagrové. Měl v plánu si procedu zajet, jakmile si najde nějakou práci. Policejní nařízení nezakázalo Havličkovi jenom Prahu. Měl dokonce později zakázáno opouštět německý brod. A pokud musel někam cestovat, musel na každou cestu získat od policie povolení. Chtěl se přestěhovat co nejblíže k Praze, aby měl blíž k dceři, ale nesměl. V roce 1856 si začal stěžovat na neustálou únavu a kašel. A pak, bylo to 18. června 1856, dostal chrlení krve. A proto dokteři rozhodli o jeho pobytu ve Šternberku u Smečná na Kladensku. Léčil se zde v místních lázních, u místních lázeňských pramenů. Špatně ale spál. A dne 24. července 1856 požil větší množství prášku na spaní a bylo zle. Hned druhý den dorazil spěšným kočárem doktor Josef Podlipský a odvezl pacienta do Prahy. Jenomže veškerá léčba již byla marná. Opět mu dnů později Karel Havlíček Borovský zemřel v bytě svého švagra Františka Jaroše ve věku 34 let. Zemřel přitom na stejné posteli, kde jenom o rok dříve zemřela i jeho žena Julie. Pohřeb organizoval sládek Ferdinand Fingerhut Náprstek, bratr Bojty Náprstka, a celý obřad zorganizoval Josef Němec, manžel Bozejí Boženy Němcové spolu s Josefem Václavem Fričem. Pohřbu se účastnilo mnoha obrovné množství lidí a samozřejmě byl pohřeb monitorován policií. Ta zaznamenala přítomnost například Františka Palackého, jeho zetě Františka Ladislava Rígra, Václava Hanky, anebo třeba Karla Jaromíra Erbena. Josef Němec byl po pohřbu následně odsouzen za svou aktivitu při organizování pohřbu člověka státu nebezpečnému k osmi dnům vězení. O tomto pohřbu Karla Havlička Borovského vznikla legenda, že božena Němcová osobně položila na Havličkovu rakev trnovou korunu jako symbol mučednictví. Vzpomeňme jen, že Ježíš Kristus ji také měl na hlavě v době ukřižování. Historik Vladimír Macura ale označil tuto verzi za legendu a doložil rozborem dobových dokumentů, že Němcová anonymně objednala, a nyní citují z objednávky, korunu na víko z listů Bobkové Višně a půl věnec na čelo z Vavřínu. Tolik citace z objednávky samotné bože Němcové. Je také doloženo, že vše, Financoval Ferdinand náprstek a do jej na naví navíko umístil právě on a dále. Josef Vladislav Turnovský, který se pohřbu Havíčka osobně zúčastnil, napsal na jedné straně své knihy toto. Cituji, o věnec Vavřínový, kterým byla božena Němcová rakev Havlíčkovu ozdobila, rozdělili se účastníci pohřbu vzavše si polístku jednom na památku. Tudíž se v dobovém tisku i v materiálech nikde o trnové koruně nepíše, takže je to pouze legenda. A opět jsem u typické české vlastnosti, kterou jsem pocítil i na své vlastní kůži. Před Havlíčkovou smrtí se mu totiž lidé vyhýbali. Byl přece nepřítel a nebezpečný zločinec. Jeho předešlou veřejnou činnost též odsuzovali v tisku. Vždyť to říkala vládní moc, tak to přece musí být pravda, že? Po své smrti se však stál slovy historika Jiřího Raka, a nyní opět cituji, předmětem sentimentálního kultu, proti kterému on celý život vystupoval. Karl Havlíček Borovský je pohřben v Praze na Olšanských zbytovech. Jeho matka, jenom taky zajímavost, Josefina Havlíčková, jej o mnoho let přežila zemřela v německém brodě 1. července 1884 ve věku 93 let. <kým> Havíčkova dcera Zdeňka, <kým> nazývaná po Havíčkově smrti dcera národa, navzdory finanční podpoře vlast, českých vlastenců, zemřela roku 1872 ve věku 23 let také na tuberkulózu inu rodinné prokletí. A na úplný závěr povídání o tomto vlastenci a buditeli národa něco, co si již lidé asi nepamatují. Byl to právě Karel Havlíček Borovský, kdo v roce 1848 navrhl, aby se pražský konský trh přejmenoval na Václavské náměstí a dobytčí trh na Karlovo náměstí. Podařilo se mu to prosadit, stalo se a je tomu tak dodnes. Karl Havlíček Borovský se postaral i o to, aby byl postaven náhrobek na hrobu Karla Hinka Máchy na Litoměřickém hřbitově. Ten navštívil v roce 1846 a doslova se zrozil, že Máchův hrob nijak není označen. Dnes jsou ostatky Karla Hinka Máchy přeneseny na Vyšehrad, kde je jeho hrob osazen i náhrobkem zajištěným právě Karlem Havlíčkem Borovským. A ještě jsem dlužen sdělení o jeho beletristické práci. Mezi lety 1852 až 55 vznikl rukopis Křest svatého Vladimíra. Vydán byl roku 1877, ale jenom částečné torzo celého díla. Jde o příběh Boha Peruna, což byl slovanský bůh Romů, na němž car chtěl, aby mu bůh na oslavu jeho narozenin zahrměl. Perun to odmítl. Car jej nechal za mnou zajmout a utopit, čekaje, že se změní svět. Ale svět se nezměnil. Například se tam psalo, Havliček, tam cituj zase Havlíčka. ale svět je pořád stejný, lidé ho nezmění vplivni sto, stokrát do moře. Ono se nespění. Dílo křest svatého Vladimíra Havlíček nedokončil. Je psáno velmi čtivým, hovorovým místy, dokonce vulgárním jazykem. Havlíček zde ironizuje moc státního aparátu, který se domnívá, že může poroučit bohům. Další známým dílem Havlíčka jsou epigramy z roku 1854. Jedná se o krátké veršované skladby, kde se většinou jedná o kritiku, parodii či satyru vládnoucí moci a církve. Asi nejvíce procítěným havličkovým dílem jsou však tyrolské elegie. Napsali je ve vyhnanství Brixenu v roce 1852, vydány byly až v roce 1861. Název elegie, což znamená nářek anebo žalospěv, abych ho vysvětlil. Dílo je ironickou nadsázkou, ale i místy humorným a satirickým popisem Havlíčkova zatčení a internace Brixenu. <coughs> Velice kritizuje policii, společenský systém a obvyklé praktiky. Objevují se zde nejen satirické a ironické, ale i lirické prvky. Celé dílo Tyrolské elegie je psáno pravidelných rýmovaných čtyřverčí. V roce 1854 napsal Havlíček alegorickou satirickou skladbu velmi známou Král Lávra. Ale málo se ví, že námětem byla stará irská pohádka o králi s oslýma ušima, kterou Havlíček přizpůsobil českým podmínkám a opět zekritizoval tehdejší režim a vládu. O faktu, že Češi za života mnohdy odsuzují osobnost, která není pochutí vládnoucí moci, aby z ní po její smrti udělali pomalu kult, svědčí i to, že velmi krátce po Hlavičkově smrti začali tehdejší vlastenci kolem jeho osobnosti budovat kult národního mučeníka. Jeho pravděpodobně první manifestací vytváření kultu kolem něho byla oslavná vlastenecká píseň z pihavlíčku, která se rychle zařadila po bok dalších známých národních písní nebo znárodněných, jako například Hej Slované, anebo Kde domov můj. Píseň z pihavlíčku byla zpívána již při, první, již při příležitosti první národní pouti do Borové 19. srpna 1862. Další podobné pouti se pak konali i v následujících letech. Pomníku Karla Havlíčka Borovského je hodně. Nejznámějším spodobněním Karla Havlíčka je jeho socha z hořického pískovce od Josefa Strachovského, která je již od roku 1883 před Vlašským domem v Kutné hoře. Další autorské pískovcové kopie byly vytvořeny pro Vysoké nad Jízerou, to bylo v roce 1891, a pro Havlíčkovu Borovou, tato socha zde byla postavena v roce 1901. V roce 1911 vznikly podle původního originálu dva bronzové odlitky, z nichž je jeden umístěn na Havíčkově náměstí v Praze na Žižkově a druhý odlitek stojí v Chicagu. Další pomníky od mnoha sochařů jsou pak rozesety na různých místech naší země. A přece jen někde začala v současnosti a někomu Havličkova socha vadit. Jako rebel, vlastenec a bytostný Čech, nesmířitelný bojovník proti cizáctví a jeho ovládání českých zemí, začal současným mocipánům natolik vadit, že byl Karel Havlíček Borovský v roce 2018 odstraněn u historické budovy Národního divadla a to z panteonu největších českých osobností. Řekněte sami, o čem to asi vypovídá? že Havlíček natolik vadil i těm současným, že ho z Panteonu odstranili. V srdcích a myslích nás, lidí cítících a konajících pro naši českou vlast, bude mít Karel Havlíček Borovský své místo vždycky, i kdyby se ti naši mocipáni současní postavili na hlavu. A nyní se podívám na osobnost, která široké české veřejnosti sice podle jména známá je ale o jeho životě a práci se toho již tolik neví. Budu povídat o Vojtovi Náprstkovi. Původně se jmenoval Adalbert Fingerhut a i přes německé jméno to byl Čech a vlastenec. Později přijal jméno Vojta Námrst Náprstek. Narodil se 17. dubna 1826 v Praze a zemřel 2. září 1894 ve věku 68 let také v Praze. Narodil se jako druhý syn v rodině majitelů lihovarů a hostinců manželům Antoninu Fingerhutovi, narozeném v Tuchlovicích, a vdovy Anny, rozené Homové. Bratr Ferdinand se až do své předčasné smrti věnoval výrobě lihovin. Rodina vychovávala ještě nevlastního syna Antonina Nováka, který studoval techniku. Až do 60. let 19. století užíval své německé jméno, takže mu nečinili problémy studia. Vojta Náprstek se od daného dětství projevoval zájem o cizí kultury a proto chtěl studovat orientalistiku. Maminka ale měla jinou představu o jeho budoucnosti a tak na její přání studoval ve Vídni práva. Měl však bouřlivou a nepokojnou duši a proto se zapojil v roce 1848 aktivně jak ve Vídni, tak i o něco později do povstání patřil k čelným bojovníkům a po potlačení povstání, takže mu hrozilo stíhání a persekuce. Jelikož měla rodina peníze, tak hned počátkem persekucí i s přítelkyní nasedl na loď a ujel do Ameriky. Ve Spojených státech prožil Vojta náprstek celkem deset let a živil se, jak se dalo. Byl truhlářem, nádeníkem, knihkupcem, dokonce později politikem a diplomatem. Založil si knihkupectví, které se stalo krajenským centrem pro české vystěhovalce. Stal se tam poměrně známým, takže se stal členem vládní expedice Spojených států, která měla proskoumat indiánský kmen Dakota. A právě toto byl pravděpodobně velký impuls, který jej nasměroval k národopisu. V roce 1858, když přestali velké persekuce proti revolucionářům, se vrátil do Prahy, a změnil za vydatné spoluúčasti své matky Anny náprstkové rodinný pivovar a palírnu destilátů v jejím domě u Halánků na dnešním betlemské náměstí v centrum české inteligence. Možná je vám divné, že píší o jeho matce jako o náprstkové, však ono jejich německé jméno Fingerhut v znamená skutečně náprstek. Takže není divu, že si i jeho matka jméno počeštila. A právě s její pomocí se zasazoval o šíření osvětové činnosti. Potom se 25. února 1875 oženil s Josefou Kříškovou a za její osobní výratné pomoci propagoval emancipaci žen a podporoval šíření pokroku do rodin a domácností především prostřednictvím amerického klubu DAM. Vojta Námrstek byl zakrátko považován za jakéhosi konzula všech Čechů žijících v zahraničí. Rád jezdil do Anglie jako do kolébky průmyslového pokroku. Například se zúčastnil první světové výstavy v Londýně v roce 1851. Zkrátka velmi se zajímal o cizí země, a přitom všude neustále sbíral národopisné předměty. Měl jich stále více. A proto roku 1862 změnil svůj rodný dům na České průmyslové muzeum. Dneska je zde, v tomto domě, náprskovo muzeum azijských, afrických a amerických kultur. Měl celou řadu sponzorů, ale asi nejvýznamnější byla jeho matka a manželka. Přispívateli do jeho muzea byl například cestovatel Emil Holub, jazykovědec Bezdří Hrozný, tedy to je ten, kdo jako první na světě rozduštil jazyk starověkých chetitů a mimo jiné i básník Julius Zejer. Postupem času se ale stále více měnily sbírky. Namísto technických se ve velké míře objevovaly sbírky národopisné a těch rychle přibývalo. V roce 1886 již bývalý pivovar nestačil. Náprstek dal na přilehlých pozemcích zbourat staré domy a postavit novou budovu, která dodnes nese jeho jméno. Náprstkovo muzeum. <coughs> Nezapomíná však ani na politiku. V srpnu 1868 patřil mezi 81 signatářů státoprávní deklarace českých poslanců níž česká politická reprezentace odmítla centralistické směřování státu a hájila české státní právo. Rád chodil pěšky po české zemi a proto 11. června 1888 založil spolu s Vilémem Kurcem starším, Františkem Číškem a Vratislavem Pasovským klub českých turistů. <coughs> Vojta Nábrstek byl po celý život bezvěrcem, což v tehdejší době bylo nevýdané. A jako bezvěrec zůstali po smrti tím, že chtěl být spopelněn. Jenomže tehdejší rakousko uerské právo to neumožňovalo. Proto muselo být jeho tělo převezeno do německé Goty v Durinsku, kde teprve bylo spopelněno. Náprstek zemřel bezdětný. V závěti připsal celý svůj majetek svému muzeu, Jehož součástí, ale i součástí jeho osobních sbírek, bylo 40, mimo jiné teda, 46 tisíc svazků knih a 18 tisíc fotografií. Urna s jeho popelem je nyní uložena v jeho muzeu Vojty Náprstka Praze. A nyní se podívám na člověka, který je zřejmě v srdci každého opravdového Čecha nejbližší. Podívám se na osudy a dílo Karla Hinka Máchy. Byl pozdní večer, první máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval kulá se hlas, kde borovým zaváněl háj. O se šeptal tichý mech. Kvetoucí strom lhal za lásky žel. Svou lásku slaví k růži pěl a růžnu jevil voný Kdo by neznal tyto nádherné verše básně máj? Nejvíce vydávané knihy v historii zemích českých. Žádná jiná kniha, a to ani Bible, nebyla tak často vydávána v zemích českých jako právě máchův máj. Karel Hinek mácha, vlastním jménem Ignác mácha, se narodil 16. listopadu 1810 na Malé straně v Praze a zemřel 6. listopadu 1836 ve věku pouhých 25 let v Lítovně Byl českým básníkem, ale také prozaikem, ale především byl typickým představitelem českého romantismu a zakladatelem moderní české poezie. Jeho nejslavnějším dílem je právě liricko-epická báseň Máje, jak jsem mi řekl. Je to opravdu nejvydávanější kniha v české historii. <kly> jméno Karel Hinek si k vlastnímu jménu přidal věren tehdejšímu vlasteneckému trendu. Nebyl jediný, kdo tak učinil. Ale navíc je Hinek počeštěný Ignác. Takže si zase je jméno počeštil jako náprstek. A ve vzpomínce na našeho nejslavnějšího panovníka si přidal i jeho jméno, tedy Karel. Narodil se přesně na újezdě, v domě u Bílého orla ale dům byl koncem 19. století zbourán a dnes na jeho místě stojí dům nový na adrese Újez číslo popisné 401 a právě na něm je umístěna pamětní deska upozorňující na Máchu v původní rodný dům. Máchovým otcem byl Antonín Mácha, mlinářský tovariš, také voják a později majitel krupařského krámku. Máchova matka Marie Anna, rozená Kirchnerová, pocházela z rodu českých hudebníků. Dva roky po Hinkovi se jim narodil další syn, Michal. Rodina však nežila na újezdě dlouho, přišla krize, takže se několikrát stěhovali. A když bylo Máchovi 16 let, usadili se na dobytčím trhu, v dnešním Karlově náměstí, jak již víme, přejmenování Tohoto ale i Vásovského náměstí prosadil, jak jsem říkal, Karolajček Vorovský. Zde, v domě Hrbků stál proti kostru svatého Ignáce, prožil mácha celou dobu svých studií před odchodem do Litoměřic v září roku 1836. A právě zde, v tomto domě, vznikla převážná část máchova literárního díla. Nejdříve chodil do školy na poříčí, poté v letech 1824 až 30 studoval piaristické gymnázium na dnešních příkopech. Od podzimu roku 1830 studoval na Pražské univerzitě filozofickou fakultu a mezi lety 1832 až 1836 studoval práva. Jako každý v této době uměl tedy dobře nejen česky, což prokázal ve svých básních, ale i německy. Ve škole se naučil latinsky, a pod vlivem polských událostí, což byla revoluce v roce, polská revoluce v roce 1830, tedy mnohem dříve, než ji zachvátila celou Evropu, učil se mácha i polsky a v polštině dokonce četl knihy polských autorů, především Adama Mickieviče. V letech 1831 až 2 navštivoval přednášky Josefa Jungmana, Jenž své žáky povzbuzoval nejen k literární činnosti, ale působil i na jejich vlastenecké city velmi výrazným podílem. Mácha právě v tomto čase napsal báseň Svatý Ivan a Jungman mu ji pochválil s tím, že má talent a že nemá, že na něm má pracovat. Karalírek Mácha, stejně jako všichni mladí, mladí vlastenci této doby, navštěvoval česká i německá divadelní představení. A nejen to. V letech 1834 až 5 vystupoval Mácha jako ochotník v celkem 16 divadelních hrách, především v Klitsperových a Štěpánkových. Jako student ale hrát divadlo nesměl a proto vystupoval pod několika pseudonymy, měl snad 20, například si říkal Miliáj nebo Chám. Divadelní kritik Josef Krasoslav Chmelenský Máchu v časopise Česká včela Pochválil za výkon v roli Jindřicha Prachadického v Klizperově hře Blaník. Podle Chmelenského byl mácha a nyní citují do slova kritika, ochotník pěkně rostlý, a co se jadrné české výslovnosti výřečnosti dotýše, všichni hodný, měl mluvu čistou a nad jiné zřetelnou. Tolik slova kritika nad máchovým výkonem, co by herce ochodníka. Možná pod vlivem těchto ochodnických účinkování se mácha pokousel i o napsání divadelních her. Zkoušel to mezi lety 1831 až 1833. Jsou doloženy fragmenty z jeho pokusů. Bratři, král Fridrich, Boleslav, bratrograf, bratrovrach, ale žádnou z těchto her nikdy nedokončil. Zjistil totiž, že jeho doménu jsou básně. Naštěstí pro nás. Karolínek Mácha byl úžasným cestovatelem. Většinou chodil pěšky a vyhledával zejména krásy přírody a romantická místa spojená s historií. Ačkoliv je velmi často prezentován jako osamělý poutník krajinou, pravdou je, že žádnou z větších cest nepodnikl sám. První delší cestu vykonal Mácha v roce 1832, vedla z Prahy přes Mělních, Kokořín, Housku, Doxy na Doprovázel jej spolužák a kamarád Eduard Hindl. Na přelomu srpna a září roku 1833 podnikl opět s Hindlem takzvanou Krkonožskou pouť. Během ní navštívili mimo jiné zříceninu Valečov, Kost, Trosky, Radim Ujičína nebo Třebyhošť. Máchu v popis se nachází i v pamětní podpis. Se nachází v pamětní knize štěž, sněžky. Mácha se tam do té knihy podepsal 28. srpna 1833 a ten jeho podpis je v té knize dodnes. Cesty do těchto končin pak uskutečňoval i v následujících letech. V pondělí 4. srpna 1834 vyrazil Mácha se spoletníkem Antonínem Štrobachem, což byl později pražský purkmistr a předseda říjského sněmu a právník, na dalekou cestu až do Itálie. Tři pěšky a cesta trvala šest týdnů a někdy ušli za den dokonce 60 kilometrů. Vedla z Prahy přes České Bojovice Linec, Salzburg, Innsbruck do Benátek. Otud odpluli lodí do Terstu a pokračovali do Lublaně. Tam se Mácha setkal s významným slovinským básníkem Francem Prešerenem. Cesta pak pokračovala přes Víden zpět do Prahy. O svatodušních svácích roku 1835 šel Mácha s přáteli na osmidení výlet do Boleslavského kraje a u té příležitosti navštívili vlastneckého kněze Antonína Marka, žijícího nedaleko Jičína. Mácha miloval stalé hrady a zříceniny. Psal si seznam, jak sám uvedl, hradů spatřených, který čítá přes 90 položek. Mnohé z hradů a zříceniny navštěvoval opakovaně. Jelikož rád a velmi dobře maloval a kreslil, zříceniny a hrady si nakreslil nebo namaloval. Dochovalo se po něm 115 krezeb a akvarelů těch hradů spatřených. Tyto máchové práce vznikaly přímo v plenéru doma pak jen některé koloroval. Hrady většinou kreslil z dálky za použití dalekohledu. Asi z roku 1832 přesně se to nedalo zjistit. Pochází i Máchův autoportrét, podle něhož vycházeli pozdější výtvarníci při stvárnění jeho podoby. O Máchově fascinaci výtvarným uměním vypovídají nejlépe jeho vlastní poznámky z návštěvy vídeňské obrazárny při cestě zpět do vlasti z Itálie. Karol Hinek Mácha, ostatně jako každý mladý, zdravý muž, nesmírně miloval ženy. Jeho první doloženou láskou byla Marinka Štychová. Ta žila v letech 1810 až 1853. S ní se seznámil 15. srpna 1832 v Benešově. Máchovi se nejen moc líbila, prý byla překrásnou ženou, ale zaujalo jej, že Marinka znala české knihy a hodně je četla a že byla stejně jako mácha čirou vlastenkou. Tato láska ale neměla dlouho trvání, pravděpodobně ze strany Márinky. Přece jen to byla láska na dálku. Tato láska se ale přece jenom odrazila v jeho tvorbě. V roce 1833 v díle Pouť Krkonožská se Karel Hinek Mácha vyznal ze ztracené lásky. A je to další indicie z milostného života Máchy koncem roku 1832, tedy ještě týž rok, co zahořel k Márince, okouzlila jej a snad se i zamiloval do mladé herečky Rošrové, ale spíše než láska, to bylo jen přechodné splanutí, což se odrazilo v jeho básni věnované paně Rošrové, tak se tedyž jmenovala ta báseň. Skutečnou máchovou láskou a partnerkou, snoubenkou, ale i matkou jeho syna Ludvíka, byla Eleonora Šomková, všeobecně zvaná Lory. Mácha se s ní seznámil v zimě roku 1834 po divadelní zkoušce v domě u Červeného Orla v Celetné ulici. Dnes je to dům číslo popisné 593 lomeno 21. V té době tam ale byla kavárna u Suchých. Tehdy přivedla Lory mezi divadelníky manželka Josefa Kajetána Tyla Magdalena Forzheimová. Ty byl samozřejmě přitom. Jak velkou láskou, a to jak citovou, tak i tělesnou, která trvala až do jeho předčasné smrti, o tom vypovídá jeho tajný deník z roku 1835, psaný v šifrách a jeho dopisy, které se tež zachovaly. Dnes bychom řekli, že to byla italská láska, plná vášně, citu, ale i hádek, křiku a rozporu. A vinu na tom nesli oba, ale i okolí. Například Lořiny rodiče, kteří chtěli pro celu mě lepšího partnera, však také máchova povaha, jeho přílišná přecitlivělost a žádlivost, ale i lořina neochota se naučit česky. Lori pak porodila syna máchy Ludvíka 2. října 1836. Jinak k tomu deníku ten deník byl zveřejněn, on si nepřál, aby byl zveřejněn, přece jenom to někdo vyluštil, zveřejnil, a dnes jsem zásluhou tohoto zveřejnění na máchu kydají kýble hnoje a nazývají jeho dílo pornografií. Já bych chtěl vidět psavce mladého kluka, který by si psal svůj tajný deník jinak. Lory se naposledy s Máchou viděl 16. října 1836. Jejich svatba se měla konat 8. listopadu téhož roku v kostele Svatého Štěpána v Praze. Bohužel si Karol Hinek Mácha již nedožil. I jeho syn Ludvík, otce, nepřežil dlouho. 5. července 1837 zemřel na, na Psotník. Narodil se 2. října 1836. A 5. července 1837 zemřel. Ten psotník to byl tehdejší název choroby uváděné jako příčina úmrtí malých dětí v raném věku. Byly to křeče pravděpodobně tetanického původu které byly zapříčiněny většinou nedostatkem vápníků po případě hořčíku. Podíváme se nyní spolu na poslední týdny a smrt nadějného romantického básníka a velkého vlastence Karla Henka Máchy. Na začátku srpna roku 1836 získal Mácha absolutorium na právech. Nástup do zaměstnání však odložil, aby mohl ještě cestovat, ale také, aby mohl být přítomen v Praze korunovací císaře Ferdinanda českým králem. Koncem září pak nastoupil jako právní koncipient u litoměřického justiciára, dnes bychom řekli advokáta, Josefa Filipa Durase. Když se mu 2. října narodil zminovaný syn Ludvík, okamžitě se doslova rozběhl v noci 15. října pěšky do Prahy, aby syna i matku viděl. A to bylo naposledy, kdy navštívil Prahu, syna, ale i Lory. Práce jej však volala zpět do Litoměřic. A tak hned ráno šel opět pěšky zpátky do Litoměřic, aby stihl nástup do kanceláře. A pak byla neděle 23. října, když se vydal na vrch Radobíl, aby si tam v klidu upravil svou poslední báseň Cesta z Čech. Náhle jej upoutal dým a dokonce spařil dole, do, dole ve městě plameny. Vypukl tam požár. Neváhal ani minutu a pospíchal pomáhat hasit. Při obětavé práci měl samozřejmě horka žízeň, kterou bohužel hasil ze čberu, s nimiž běhal polevat onivou výheň. A právě ono pití závadné vody bylo pravděpodobně příčinou jeho o něco pozdějšího infekčního onemocnění. Ale o konci života a dění následném po jeho velmi časném úmrtí si povíme opět až Příští týden.